A je zároveň jasným favoritem této kategorie na Admiral Rally. Mm-hmm.
Listovat. Máme tu posádku Zdeněk Tichý, Jiří Horák. Pánové, vítejte v cíli. Jedná se o posádku, která zakončila vyškovskou soutěž na místě prvním v kategorii historického automobilu. A určitě vás bude zajímat, že v kategorii soudových automobilů by tato posádka obsadila místo 40. Vzhledem k tomu, že se ve Vyškově, jak se vám jelo a jaký byl souboj s Jirkou Navrátilem, protože rozdíl 3,5 vteřiny není moc. No, byl to souboj hezký, my máme trošku handicap, malý kolečka, že jo, to je jako je problém na těch rozvahněných písecích, tak tam jsme měli problém, ale jinak to bylo hezký. Až na jeden retarde, jako jsem si říkal, že vám teda řeknu. Jak se jmenuje Ježičku, ta RZ-ka? Na pruský takový RZ-ka, který tam někdo vymyslel, to bylo jako opravdu hlavolam. Já nevím, jestli to víte. No. Které části RZ-ty to bylo? Jak se domluvíme? To jediné je tak, kde doprava, doleva, doprava. Jako v podstatě takový slalom, nebo škola zručnosti. Jinak to bylo hezký. Já doším, kde to bylo, tak příště zapřemýšlíme a třeba vypustíme. Srdečná gratulace, kterým se podařilo letošní vyškovský závod dokončit.